Dobrý den, tady Martina z Brna. Dnes vám ukážu, co všechno Smart Technologies vložili do kouzelného klobouku v horní liště Smart Notebooku 15 verze 2 a které aktivity tam tady máme. Pojďme se podívat na další stránku. Jedná se o kouzelný klobouk s celkem 8 novinkami. Je tam super řazení, vykřikněte to nahlas a tak dále. Pojďme si to ukázat, jak to opravdu vypadá. Ke všem aktivitám tam máte český návod a editovat tyto aktivity je velice jednoduché. Ke každé aktivitě můžete vybrat různé šablony s barevným pozadím anebo bez obrázku, to je vhodné například pro dyslektické děti anebo potom pro druhý stupeň. Pracovat tam můžete krásně jednoduše s obrázky, s textem a dokonce i s mobilními zařízeními s připojením k internetu. V aktivitě super řazení můžete třídit slova a dostáváte zpětnou vazbu. Se druháky jsme také třídili čísla na jednociferná a dvojciferná. Ze Smart Notebooku 14 už určitě znáte třídění s opičkami. V předchozích videích jsme si ukazovali aktivitu vykřikněte to nahlas, kdy se žáci pomocí tabletu připojí, můžou třídit do kategorií a podobně. A tady jsem vám chtěla ukázat obrázek, jak jsme psali minulý týden příběhy s pomocí příběhové obrázkové kostky. Moji druháci také mají velice rádi řazení. Já jim tady nechávám časový limit, který si v editaci nastavím třeba na 2 minuty a oni se mají ve skupince rozdělit a přidělit si každý jednu kartičku s příkladem. Potom, dejme tomu, v 1,5 minutě nebo ve 2 minutách mají co nejrychleji seřadit za sebou příklady od nejvyššího výsledku po nejnižší. Učí se tam další dovednosti, jako domlouvat se, rozdělovat si práci a podobně. V úkolu otočit získávají žáci zpětnou vazbu okamžitě po tom, co napíší slovíčka do sešitu, ale kartičky můžeme propojit i s obrázky. Vyplňování mezer už známe z Lesson Activity Toolkitu. Tak to vypadá aktivita bez šablony. Aktivita Dejte k sobě funguje jako Pexeso, vyrábíme dvojice a můžeme tam nahrát i obrázky. K popisu obrázku nám poslouží aktivita odkrývání štítků, ale nemusíme využít tuhle tabulku jenom k tomu. Můžeme vymyslet například takovéhle rébusy. A poslední aktivita z kouzelného klobouku je takzvané zrychlení, kdy se ocitnete na dráze a budou se vám postupně objevovat kvízové otázky. Tuto aktivitu už znáte z předchozích videí. Děkuji vám za pozornost a někdy příště naslyšenou.